Strana 52, cvičení 2: Přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. No, tady jsou převody, ale bez jednotek. Já si k tomu vezmu tu tabulku, co byla na začátku téhle stránky. Tak, 35 decimetrů, to jsem tady. A mám to převést na nějakou jednotku, kterých je 3500. Takže těch je daleko víc, takže jsou menší a to jsou milimetry a tady jsou dvě nuly navíc, takže je to tady o ty dvě nuly, takže to je stokrát menší, takže to budou milimetry. Milimetrů. 80 metrů, to jsem tady, rovná se a do 80 metrů se musí vejít 8000 nějakých, mh, když jich je víc, tak menších jednotek a rozdíl jsou tady dvě nuly, tak to, to je tady tyhle ty dvě, takže to jsou centimetry. Takže 80 metrů rovná se 8000 cm. 7000 mm, to jsem tady, rovná se 70 čeho? No, je jich méně, tak to budou větší jednotky a je jich stokrát méně, takže jsou stokrát větší, takže to budou decimetry. Tak. Tohle je úloha A a teďka vy si na chvíli přerušte video a zkuste udělat tu část B. Tak máte, poctivě. Tak uvidíme. Tak, já se podívám, milimetry, centimetry, dobře. A vy, 8600 cm, to jste byli tady na větší jednotky 86 m, 5000 mm, jste byli tady, převádíte na větší jednotky, na 100 x větší jednotky 50 dm se to rovná, 90 dm, tak a tady pozor, tady ne stokrát, ale tady vidíte jenom jedna nula. Takže menší, takže tady to byly centimetry. Nenechali jste se splést. Tak to jsem rád. Takže pozor, je tady ještě jedna část. No a víte co? Já vám tu tabulku tam nedám. Tenhle zbytek dodělejte. Máte přerušené video? Tak, dobrý. Takže to jdeme zkontrolovat znovu. Tak, 40 decimetrů rovná se 4000 mm, 7900 cm rovná se 79 metrů, 6 metrů rovná se 600 cm. Tady už de problém nebyl. No a pokud, pokud jste tohle vyřešili správně, tak jste se zase, ale opravdu zase, posunuli dál ke, ke zvládnutí převodu, základních převodů jednotek délky.